Připrav se na předním okraji podložky. Stoj spojný, uvědom si chodidla, vytáhni za týlem hlavy a s nádechem pojď do vzpažení. Výdech, předklon, s nádechem přizvedni hlavu, výdech, pojď do zádu, klik dolů, nádech, otevři hrudník a výdech přes obě špičky bez hlavou dole. Zkontroluj rovnoběžnost chodidel rukou, jejich vytočení, aby bylo stejné. Míří ukazováčky vpřed, paty do podlahy, klenby nohou, pánevní dno si uvědom, lokty zavírají se pod paždí, takže lokty protáčíš dolů. S nádechem pojď dopředu, výjde hrudník do stehen, nádech, otevře hrudník, výdech, připaž, nádech, spaž, výdech, pojď dolů, nádech, přizvedni hlavu, výdech, krok či hupík do zádu, nádech, urdhva mukha, výdech, adho mukha, svanásana. Nádechy veď přes ten kříž bedra, horní břicho a otevři hrudník, vzádu i vepředu, stále tam hledej ten prostor, upravuj podle toho pozici, aktivitu rukou, nohou, tak, abychom si to dýchání neomezovali. S nádechem krok či hupík mezi dlaně, výdech předklon a nádech až do vzpažení, výdech připaž, nádech a znovu vycházej, když spažuješ, výdech předklon, nádech hlava a výdech čtyři. Otevři hrudník a výdech přes obě špičky břichem, vynes zadek nahoru. Stále jedem na ty úplné výdechy. Ujjayi, zapojuj pánevní dno a hledej ten prostor v trupu pro dýchání. S nádechem krok či hub mezi dlaně, výdech předklon a nádech až do vzpažení. Výdech připáš, s nádechem mírný stoj rozkroční, předkloň se, chytni palce, výdech přibliž čelo ke kolenu, necpi tam hlavu ovšem, šije jde stále dozadu vzhledem k hrudním zádům, kříž vytlačujeme vzhůru aktivitou nohou a pánevního dna, výdechy úplné, nádechy přes bedra a hledej nějaké místo v hrudníku. S nádechem přizvedni hlavu, zasuň ruce pod chodidla a výjde hrudník do stehen. Necpi příliš vehementně hlavu ke kolenům, ta šije je zase lehce zatlačená dozadu, ať si nezavřeme horní hrudník. A opět ty úplné výdechy, prostor v klíně, nevstrkejme pupík mezi stehna. Do beder nádechy a pak hledej se prostor v hrudníku. Nádech přizvedni hlavu. Zůstaň výdech a nádech, ruce v bok, rozbal to a výdech, stoj spojný. S nádechem pravou nohou do zádu, výdech, chytej pravou rukou palec pravé nohy a nádech, levá jde ke stropu, podívej se za ní. Opři se nohama do země, zase pracujeme s tou podložkou, pokud máte neklouzavou, jako kdyby klouzala. Klenby nohou zachovej, pánevní dno, spodní břicho, spodní žebra, propoj, prodlužuj týl hlavy, kostrč od sebe, výdech, koukni dolů, nádech, rozbal přes úklon a výdech na druhou stranu. S nádechem stáhně na strop, zase vycházej s nohou, prodluž trup, brada u krku, týl to pravé ucho, vytažené od kostrče co nejdál. Výdechy úplné, nádechy přes bedra, tak aby se uvolňovala, ne nafukovala. Výdech koukni dolů, nádech rozbal to a výdech parivrita, levá ruka za pravé chodidlo, s nádechem pravá ruka ke stropu. Nezapomeň na levou nohu, její klenbu, kotník nad patu, střed paty do země. Nádechy potom přes bedra s cílem nafouknout a pokračuješ do toho pravého ramene zpředu.
Výdech, koukni dolů, rozbal to nádechem, přetoč špičky a výdech, pravá ruka za levé chodidlo, levá ke stropu. Opět vycházej s nohou, pravá ruka může pomoci té rotaci. Aktivní pánevní dno, jemně a fyzicky přes bedra. Nádechy. Výdech, koukni dolů, nádech, rozbal, až do upažení, výdech, propleť prsty rukou za zády, nádech, propni lokty, vytáhni se za týlem a výdech, předklon, ruce padají za hlavou na zem, opět nohama, pracujeme s tou podložkou, jako kdyby klouzala, opři se jimi kolmo do podlahy, kotníky nad patu, klenby nohou, váha ve špičkách. Pozor, neprotláčej kolena do zádu, jsou natažené ty nohy, ne v hyperextenzi. Totální výdech, aktivní pánevní dno a hořická trubička napříč klínem. Pozor, ať ti nedozmáčkneš, nádech rozbal a výdech rovnou znovu do předklonu, chytej palce nohou rukama, nádech a výdech temeno hlavy k zemi, lokty do šířky nahoru. Stále ty aktivní pánevní dno sedací kosti vedeš dolů, nezatínej bedra, nadechuj přes ně. Výdechy jsou úplné, je to předklon, tak skutečně důkladný výdech. Nádech, přizvedni hlavu, výdech, opři se o zem, vytoč špičky a s nádechem kostrč strkej dopředu, takže to aktivní pánevní dno, nohy stač, stavěj na malíkovou hranu, pad. Otvíráme to v klíně, vlastně v kyčlích, tříslech, váha, záleží na tobě, jestli víc na nohou nebo na rukou. Stále ty úplné výdechy přes bedra, nádechy a to velmi, velmi aktivní pánevní dno. Nádech, přizvedni zadek, výdech, spoj ruce za zády mezi lopatkama, nádech, rozbal to nahoru, vytoč pravou nohu a s výdechem předklon ke koleni. Zase klenby aktivní, pánevní dno spodní břicho, je tam rotace pupku doprava, ale pánev sleduje tu aktivitu levého chodidla, malíková hrana rukou protláčí hrudní páteř, dopředu trošku šije, jde do zádu, necpi tam násilně hlavu ke koleni, nadechuj přes bedra. Nádech, rozbal, přetoč rovnou špičky a výdech čelo k levému koleni. Opět ty aktivní nohy, zejména ta pravá, takže pravý bok jde do zádu za aktivitou pravého chodidla, pupek ovšem jde doleva, kříž nahoru, bedra nahoru, nádechy přes bedra, no a hledáš zase místo v hrudníku, takže nezavři si hlavou a rameny. Nádech rozbál a výdech, pojď na přední okraj podložky. S nádechem do spažení vyňásá, výdech, předklon, dlaně na zem. Nádech hlava a pojď do zádu, krok či hupík. Nádech, urdhva muka, výdech, adho muka a s nádechem pojď do sedu. Výdech, dandásána, s nádechem vyrostem a výdech, čelo ke kolenům, paschimottanasana, pak chytej palce nohou. Vnitřní hrany pad, tlačme dopředu, kříž bedra do zádu, pánevní dno aktivní, výdechy úplné, nádechy fyzicky, nadechuj bedra, nezavři si zase hrudník vepředu, takže ramena lehce ke stropu, lopatky k zadku, šije lehce do zádu s výdechem, přehmátni, když to půjde, že chytneš malíkou hranu chodidel, hrudník přitiskně do stehen, šije stále lehce do zádu. Opět ten prostor v klíně, takže sedací kosti dolů, silné spodní břicho, výdechy úplné, přes bedra nádechy do horního břicha, pak pokračuje do hrudní kosti. Uvolněné ruce s nádechem rozbal to, výdech dlaně za zadek, pokrč nohy a nádech, purvottanasana, kostrč strkej nahoru, šije zatlačená do zádu, hlava pak uvolněně vyvěšená, nadechuj přes bedra, zkus nevystrkovat břicho, ale přes bedra, aktivní pánevní dno, nohy rovnoběžně, klouby palců nohou zatlačené do podlahy. S výdechem pust zadek dolů, protáhni nohy, nádech dandásána,
pokrč pravou nohou do mezi stehny 90 stupňů, nádech, rotace pupku doleva, výdech čelo ke koleni, džánu širšásána. Ruce vlídně pomáhají rotaci, bedra jdou zase dozadu, pravou sedací kost silou tlač do země, ale pupek rotuj doleva, hledej prostor v levém pase. Nádech rozbal, výdech protáhni pravou nohu, dandasana nádech, výdech pokrč levou, utečtou levou sedací kostí trošku dozadu, nádech rotace pupku doprava, výdech čelo ke koleni a pak chytej špičku. Levý zadek silou do země, myslím tím sedací kost, pupik doprava, prostor v pravém pase, nádech je přes ta pravá, bedra se horní břicho a prostor hrudníku. Šíje vzadu, brada lehce u krku, uvolněná čelist obličej. Nádech rozbál a výdech vyňása, pokud chceš, nebo dandásána. Nádech zadek nahoru a výdech čtyři. Urdhva mukha nádech, adho mukha a s nádechem pojď opět do sedu. Výdech pravá pata, noha pokrčí, sedni na pravou patu, ta pata jde vyloženě pod zadek, výdech předklon a pak čelem jeď po berci dopředu, džánu širšásána B, chytej špičku, ruce opět nikam nic nervou, jenom uvolněně visí ramena lehce ke stropu, lopatky je k zadku, šíje ke stropu, brada u krku, sedací kosti vedeš dolů, pupík doleva, nádech rozbal to, výdech protáhni nohu, dandasana nádech a výdech levá pata pod zadek, nádechem rotace pupku do prava, výdech předklon. Prostor v pravém pase hledej, takže nádechy po tom úplném výdechu přes bedra, horní břicho a dopředu do hrudníku. Tam si snaž udělat místo, takže opět ta aktivita ramena, lopatky, hlava šije. Pořád ta snaha vytvořit ten prostor v tom klíně, silné spodní břicho s nádechem rozbal a vyňása nebo dandásána. Nádech zadek a výdech pojď do zádu. Urdhva mukha, adho mukha a s nádechem opět do sedu, pokrč pravou nohu, protáhni levou, nádech a výdech čelo ke koleni. Pravá sedací kost je ve vzduchu, protože pata je před tou pravou sedací kostí, strkej ji ale aktivitou pánevního dna dopředu směrem k té pravé patě. Opět hledej prostor hrudníku, výdechy úplné, nádechy začínají opět v těch bedrech. Nádech rozbal to, jestli chceš vyňása, výdech levá, ruka hlavně na zem, nádech, zvedni to na pravé noze, pojď do zádu, výdech. Urdhva mukha nádech, adho mukha. Pojď levou nohou mezi dlaně, prostrč pravou, obejmi, výdech, nádech, připrav se a výdech, čelo ke koleni, levý zadek se zvedne, strkej ho pak dopředu té levé patě, velmi aktivní pánevní dno, výdechy úplné, nádechy zase přes bedra, horní břicho a hledej prostor hrudníku. Nádech rozbal, výdech pravá ruka zem, nádech zvedni to na levé noze, prostrč pravou do zádu a výdech čtyři. Urdhva mukha, adho mukha, svanásána, s nádechem opět pojď mezi dlaně a do sedu rotace marichasana. S pupik táhni doprava, ta pravá pata je vlastně u zadku toho levého stehna, je noha. Pravá ruka pomáhá přitahovat do rotace, nepadni na ní vahou. Nádechy opět přes bedra s cílem uvolnit, nafouknout
a potom pokračuješ do toho pravého ramene, stále aktivní břicho, pupek doprava. S nádechem srovnej hlavu, výdech protáhni nohu, dandasana nádech, levá pata do zadku, rotuj pupek doleva, zasuň tam pravou paži rameno, nádech, otevři hrudník, týl nahoru, výdech, vytoč hlavu doleva, čelist, jazyk, oči, všechno můžeš táhnout doleva, týl a levé ucho tahy vzhůru. Levá ruka zase jenom vlídně pomáhá přitahovat do té rotace, nepodpírá. Výdechy nejsou úplně vyhrocené, je to rotace, takže s nádechem srovnej hlavu, vyňása, překřiž nohy, nádech, zadek nahoru a čtyři, teď je nutná ta vyňása, nádech, otevři hrudník, výdech a domka a pod pravou nohou mezi dlaně, levé koleno přisuň k pravé patě, vytoč trup doprava, zasuň levé rameno za koleno, nádech, otevři hrudník, dívej se nahoru. Pánevní dno velmi aktivní, pravou sedací kost strkej dopředu, to pravé koleno se vzhledem k levému rameni stále sune vpřed, takže tam jsou ohnutá ta záda, výdechy příjemné v rámci rotace, nádechy ovšem přes bedra. Ta pravá ruka kontroluje, jak se bedra nafukují, brada přiblížená, týl vytažený. Nádech, srovnejme hlavu, rozbalme to, vystřídejme obyčejnsky nohy s výdechem, vražme pravé rameno za levé koleno, nádech, otevři hrudník a pak koukni nahoru, brada přiblížená, týl vytažený. Tam je významné to pravé koleno, aby bylo v úrovni levé paty, ne vzadu, pomůže nám to v tom ohnutí těch zad. Ovšem aktivním ohnutím, takže je tam stále ta kontrola pánevní dno, břicho, hluboké břišní svaly, nádechy fyzicky v těch bedrech musí být cítit. Ta ruka to kontroluje. Nádech, rozbalme dlaně zem a výdech, pojď do zádu. Udvamuka, nádech a domuka, výdech a pravá noha mezi dlaně, nádech, levé koleno spustme na zem, ale nechme ho vzádu teď. A protáhneme do toho zanožení. Pánev srovnaná v té čelné rovině. Ruce mohou kontrolovat prsty, spodní břicho je aktivní. Vytahuj týl z kyčlí vzhůru. Neprohýbej to zbytečně do beder, jde nám opravdu o to zanožení, aby to táhlo někde v hloubi toho levého třísla, případně zpředu přes levé stehno. Výdech dlaně zem, nádech, přizvedni pravou nohu a výdech pojď do zádu. Urdvamuka, nádech, aromka, výdech a s nádechem levá noha mezi dlaně, pravé koleno pust na zem. Je to vytažení z kyčlí, prostor hrudníku, výdechy úplné přes bedra, nádechy. Ne s cílem nafouknout, ale když se ten nádech do beder podaří, může být, že to v tom pravém třísle zatahá ještě o něco víc. Výdech dlaně zem, nádech, koleno u ramene a výdech pojď do zádu. Urdvamuka, nádech a domuka, výdech. Spor klečmo, takže spustme kolena na zem, zvedni levou nohu, pravá ruka chytá kotník, nádech, týl jde nahoru, pravá pata nahoru, spodní břicho hlídej, výdechy. Příjemné, je to záklon, takže to nehroťme nijak. Nádechy zkusme přes bedra s cílem uvolnit, ne nafouknout. A pokračuj pak do hrudníku, tam už je ten nádech mocný, zejména pak do toho pravého ramene. Výdech, odložme nohu, rovnou to vystřídej. A s nádechem nová noha jde nahoru, hlava, ty hlavy nahoru. Spodní břicho hlídané, nenechme to břicho vypadnout až na podložku. Výdechy příjemné, tak jako jsme nacvičovali v předchozích videích. A nebo na lekcích, a nebo na seminářích. Výdech odlož nohou, rovnou pojďme lokty zem, prsty se dotýkají, otláčejí zápěstí, pravý úhel loktech, předloktí rovnoběžná, neprohýbejme. Dobře, dej nám nyní o to vzpažení, šije nahoru, hrudník protláčíš dolů a vzpažujem, protlačit ten hrudník do vzpažení, neprohnout bedra.
Důležité je zachovat tu rovnoběžnost před loktí, zavřené pod paždí. Nádech, přizvedni, výdech, pojď dolehu na břiše, dlaně za ramena a kobra s nádechem. Boky padají na zem, měkké hýždě, měkká bedra, celé to zkus udržet rukama, ramena lehce dozadu, lopatky stažené dolů, šije dozadu, tyl vytažený nahoru, můžeš použít špečky prstů nebo klouby prstů, celku lehká zápěstí, výdech je příjemné, osleduj to v těch bedrech, nádechy do beder zkus dostat, ono se tam nic nedostane, ale jde o to jejich uvolnění. A roztržený hrudník pak tím nádechem. Výdech pojď dolů, nádech Urdhva Mukha, výdech Adho Mukha a do sedu přejdeme, takže mezi dlaně a do sedu a rovnou do lehu. Chytej kotníky nebo propleť prsty rukou pod zadkem a sedu Bandhasana. Chodidla rovnoběžně, klouby palců nohou zatlač do podlahy. Stehna nebo kolena se příliš nerozbíhají potom. Hrudník zde bradě, hlava volně leží na zemi, šije uvolněná, nádech je opět přes bedra a do hrudníku, výdech pojď dolů, dlaně pod ramena, Urdhva Dhanurasana, s nádechem přizvedni na temeno, srovnej si ruce, můžeš vytočit prsty úplně ven, s dalším nádechem pojďme nahoru, stále hlídejme to zavírání pod paždí. No, aby lokty netrčely do stran, šíje zatlačená k zadku, měkké hyždě, výdechy příjemné přes bedra, nádechy. Výdech pak pojď dolů a přes kolíbku, nebo jakkoliv, pojď do sedu, nádech Dandasana, výdech pojď do předklonu. Výdechy důkladné, nádechy do beder. Jo, snaž se, pokud se ta bedra během toho zaklonění nějakým způsobem stáhnou, tak je nyní uvolnit tím dýcháním. Chce to tedy aktivní pánevní dno, spodní břicho. Nádech rozbál, výdech pokračuje rovnou do lehu na zádech, bradavu máčky do krku, hlavu nech nad zemí, milimetřík, hlava se nedotýká země, týl vytažený do dálky, bedra zatlačená do podlahy. Propojené zase to pánevní dno, spodní břicho, spodní žebra, ten břichoválec, nádechy přes bedra fyzicky, hlava je těžká, výdech odloží na zem a nádech svíčka. Obě nohy zvedej současně, klidně pokrčené, ale odlep je od země obě současně a pak podepři, kde to půjde, boky, bedra, lopatky, sedací kosti strkej nahoru, vnitřní kotníky nahoru. Nádechy i zde přes bedra, nijak křečovitě, takže to břicho není stažené, nicméně nene ho úplně vyvalit a zalehnout ti obličej. Zkus ještě chvíli udržet svíčku. Zde má význam právě ten čas. Se projevilo tady příznivé působení. S výdechem pojď nohy za hlavu,
Halasana, propleť prsty rukou za zády, protáhni v loktech, když jdou propnout kolena, propni nohy buď na špičkách nebo natažené, špičky sedací kosti jdou nahoru a tady chová anomálie, kdy s výdechem záměrně vtahuješ pupík, s nádechem se vystrčíš. Hlava stále se volně válí na zemi, takže hlídej, ať ji netlačíš do podlahy. Pak pokrč s výdechem, nohy v kolenou, kolena jdou k uším, karnapídasana, když jdou uši zmáčknout, koleny zmáčkni. Ruce buď zůstávají propnuté v loktech za zády, propletené prsty, anebo můžeš obejmout stehna a spojit, vzájemně chytit lokty. Kolena jdou k uším ramenům, nádechy přes bedra, ale jak to půjde s nádechem, pak ruce na zem, lopatky na zem, výdech obratel po obratli, pojď dolehu na zádech, s nádechem hrudník nahoru, hlava na temeno, matsyasana, dlaně pak jdou na třísla, nádechy přes bedra a pak jít po hrudní kosti až k jejímu hornímu okraji, tam opravdu mocný nádech do toho hrudníku. Lokty můžou pomoci podepřít, zvednout ten hrudník výš. Jemně pánevní dno, spodní břicho, výdech, pojď dolů a šavásána. Takže opět zkontrolujme, uložme ty nohy mírně od sebe, špičky padají do stran, ruce mírně od těla, dlaně vytočené vzhůru, brada, potom lehince přiblížená ke krku, týl vytažený, uvolněný dech, uvolněný obličej, v duchu si řekni, provádím relaxaci s cílem s bdělou pozorností dosáhnout úplného uvolnění, pak přejdi pozorností do prstů pravé nohy, nech je uvolnit, uvědom si a uvolni pravý kotník, lítko, stehno, jíždě na pravé straně. Uvědom si prsty levé nohy, nech uvolnit. Kotník. Lítko. Stehno. Jíždě na levé straně. Přejdi pozorností do prstů a dlaně pravé ruky, pravého zápěstí, uvědom si pravé předloktí, paži, rameno, přejdi pozorností do prstů levé ruky, levého zápěstí, předloktí, paže, uvědom si levé rameno, přejdi pozorností do oblasti pánevního dna, nech uvolnit, uvědom si zadní stranu pánve, kříž, bedra, hrudní záda, šíji a tyl hlavy. Přenes pozornost k břišní stěně, nech ji volně pohybovat s dechem. Uvědom si hrudník, prsní svaly, přední stranu krku, čelist, ústa, jazyk, oči, oční víčka, čelo, temeno hlavy. Celé tělo je úplně uvolněné, měkké, těžké, úplně uvolněné. Představ si nyní, že tvé tělo je průhledné, jako by ani nebylo hmotné. A pak si představ, jakým od temene k chodidlům prochází světlo. Světlo zlaté či křišťálové barvy. Světlo, které prochází a kudy projde každou buňkou, každou sebemenší částečkou těla, tak odnáší vše nežádoucí, nepotřebné.
vše, co nás zatěžuje. Emoce, nečistoty, vše, co nepotřebujeme. To světlo tě zároveň nabíjí a dodává pozitivní energii, pozitivní emoce, radost, spokojenost, lásku. Zůstávej v té představě. Potom si uvědom dech, začni ho zvolna prohlubovat. Každý nádech bude hlubší. Pak začni rozhýbávat prsty nohou, prsty rukou. Můžeš se protáhnout. Opravdu zhluboka prodýchnout. A potom přejít na pravý bok. A až se ti bude chtít, tak přejít do sedu. Přeji pěkný den.